Máš stále dojem, že se pro tebe nic nezměnilo. Máš dojem, že ať děláš cokoliv, stejně se všechno hroutí. Nic nevychází tak, jak by ses přál. Do tvé mysli se vkrádají pochybnosti, zda děláš dobře, zda jdeš správnou cestou, zda nejsi jen blázen a snílek, který se drží něčeho, co nikdy nevyjde a nemůže dopadnout dobře. Přestaň tolik přemýšlet. Andělé ti vzkazují toto. Manifestace přání není o tom, co získáš, ale víc o tom, co jsi ochotný nechat jít a čeho jsi ochotný se zbavit. Přemýšlej o tom. Manifestace tvých přání není o tom, co získáš, ale je víc o tom, co jsi ochotný nechat jít a čeho jsi ochotný se zbavit. Každý konec sebou nese nový začátek. Když se něčeho zbavíš, dáváš vesmíru najevo, že děláš místo pro nové a jsi ochotný přijmout nové do svého života. A všechno nasvědčuje tomu, že konec konců je tu pro tebe tvůj šťastný závěr, na který čekáš. Tvá touha, přání, sny a tvrdá práce povedou k tomu, oč se snažíš. I když se teď obáváš budoucnosti, obáváš se svých rozhodnutí jako špatných, opak se ukáže být realitou. Tvá rozhodnutí jsou momentálně ta nejlepší, protože na cestě k tobě je něco neuvěřitelně velkého a nového. Na cestě k tobě je nabídka, která se neodmítá. I když se zprvu nebude zdát dobrou, všechno tě povede k tomu, aby si ji přijal. Všechno začne jako žert, jako cesta, která nikam z tvé strany nevede. Abys přišel na to, že je to cesta, která se rozvine v nádherný zážitek, zkušenost a nejlepší volbu tvého života. Slepé cesty totiž občas vedou do těch nejkrásnějších míst.